Jedna z nejtemnějších nocí v dějinách Československa z 20. na 21. srpna 1968. Od půlnoci už přilétají na ruzínské letiště svazky nákladních vojenských letadel. Každou minutu vyjíždí z trupu Antonova na naši půdu nový tank. Před budovou ústředního výboru komunistické strany Československa. Schůzi předsednictva, která se zabývala přípravou na zářijový sjezd strany, jakož i materiály o dalším postupu v současné situaci, přerušuje premiér Černík zprávou o vpádu vojsk Varšavské smlouvy do Československa. Předsednictvo vydává rezoluci, kterou okamžitě vysílá rozhlas. Prezident Svoboda odjíždí na Pražský hrad. Ruzínské letiště obsadili někteří členové státní bezpečnosti, kteří o agresi věděli už v 8 hodin předchozího večera. Lidé, kteří zaslechli první zprávy z rozhlasu, budí další a vycházejí do ulic. Z ruzínského letiště, stejně jako od severních hranic Československa, se však řítí do Prahy další a další tanky 5 takzvaně spřátelených zemí. Mezi nimi auto s vlastenci a prapory. Moskevská agentura TASS vysílá, že vojáci přijeli zachránit svobodu proti připravované kontrarevoluci. Tvrdí také, že se nehodlají vměšovat do našich záležitostí. Máme ušlechtilé bratry. Povolali je prý někteří nejvyšší státní a straničtí činitelé, které však nechtějí jmenovat. Nikdo z těch, kteří už delší dobu stojí v předsednictvu v opozici proti Dubčekovi, se však k tomu nechce přímo přiznat. I když se později pokoušejí vytvořit novou vládu a jako samozvanci se postavit do čela státu. Mají jim pomoci tuny železa a zbraní, které se v této chvíli řítí ulicemi Prahy. Tragické datum a hodina na pražském orloji. Praha na rozbřesku. Lid je na nohou. Táhne k budově ústředního výboru strany. Sem přivedla volha sovětského velvyslanectví oddíl paradesantních jednotek se speciálním výcvikem. Členové předsednictva v budově v čele s Alexandrem Dubčekem byli zatčeni. Je toto z hlediska práva vůbec možné? Avšak Sověti a jejich spojenci se, jak se později ukazuje, neštítí ničeho. Někteří sovětští vojáci ani netuší, kde byli vysazeni. Teprve později se dovídají, že jsou vlastně v Československu. Mnozí z nich si po rozhovorech s našimi lidmi uvědomují přes úsilovnou propagandu velitelů, jakému hanebnému přepadu vlastně došlo. První okupační jednotky musí být proto po několika dnech vyměněny novými spolehlivějšími, kterým velitelé tvrdili, že Prahu v prvních dnech okupace zničili kontrarevolucionáři. Před budovou ústředního výboru strany padají první výstřely. Posádka obrněnce s číslem 002 má na svědomí první 2 lidské oběti. Vraždil obrněnec 002. Sovětský důstojník v oknech Dubčekovy pracovny před chvílí odehnal z okna Smrkovského. Také Smrkovský, Krígl a Špaček byli zatčeni s Dubčekem. Bratrská návštěva vojsk takzvaně spřátelených zemí narůstá do tragických rozměrů. V Praze se stále častěji ozývají výstřely. Dezinformovaní ruští vojáci střílejí v panice i po sobě.
Ruský voják, který později zemřel, byl zasažen kulkami svých vlastních druhů do břicha. Nad Prahou se sice rozednívá, ale hrozná noc stále trvá. Davy skandují především dvě jména, symbolizující suverénní, svrchované, svobodné Československo. Dubček, Svoboda. Další a další jednotky obsazují důležitá i méně významná místa. Nejsilnější jsou u předsednictva vlády, které bylo obsazeno nejprve. Násilím byl odtud vyvlečen premiér Černík. Těla rozmístěná v parcích míří i na Pražský hrad. Tam v těchto chvílích dlí prezident republiky Ludvík Svoboda, který zhruba před 25 lety bojoval v čele našich jednotek spolu s Rudou armádou proti německým fašistům. Jak se najednou situace změnila. Hrdinu Sovětského svazu Ludvíka Svobodu ponechali okupační jednotky relativně na svobodě. Může používat svých 4 místností. Uchvatitelé ho velice potřebují. Žádají od něho, aby podepsal ustavení nové kolaborantské vlády. Poslední záběry z Hradčanského náměstí, pak už tam Čech nesměl vstoupit. Agresoři se však ve svých plánech poněkud přepočítali. Byli špatně informováni o naší vnitřní situaci. Domnívali se, že celá záležitost skončí bleskovým obsazením. To však nevyšlo. Československá armáda, ač také ona podléhá rozkazům Varšavské smlouvy, se nepřipojila. Z příslušníků státní bezpečnosti kolaborovali v prvních dnech jen někteří. Lidé, dělníci, včetně lidových milic, se k okupantům nepřipojili. Naši takzvaní přátelé zůstali osamoceni a museli začít bojovat hrubou silou proti bezbranným, chytrým českým lidem. David a Goliáš. Tak jako obvykle v hodinách okupace hledali lidé útočiště pod svatováclavskou zástavou. Nepomůžeme ničemu v současné situaci tím, že budeme vytvářet barikády, eventuálně další věci dělat, které by vedly ke srážce, která v současné době nemá žádný smysl. Vedla by pouze k obětem, které nikdo nechce, aby padly zbytečně. Okolo 8 hodiny raní před budovou Československého rozhlasu, který stále ještě není obsazen. I když už po 2 hodině noční, na příkaz ředitele spojů Hoffmana, byly vypnuty vysílače. Později se však statečným spojařům podařilo spojení znovu navázat a rozhlas mohl vysílat dál zprávy o napadení Československa. Budova rozhlasu je památné místo. Tady se sváděly boje v květnu 1945. Tady se bojuje v srpnu 1968. Poprvé s Němci, podruhé se Sověty. Pokaždé s evropskými velmocemi, mezi nimiž leží náš stát. Sovětské tanky obsazují Vinohradskou třídu po celé délce až k Olšanským hřbitovům. Barikády z aut a autobusů brání v okamžitém obsazení budovy. Zde dochází také k dalším vzrušeným rozhovorům se sovětskými vojáky, z nichž někteří už pomalu začínají chápat, že není nejmenšího důvodu k této násilné okupaci. Armáda je však drill, vše funguje na rozkaz. Sovětští velitelé nařizují obsadit budovu rozhlasu. Schyluje se ke krveprolití. Mladí lidé si sedají pod pásy tanků. Objevují se první plameny, i když zatím jde jen o hořící kaluže nafty. První den okupace začíná dramaticky. Na ruzínském letišti snad dosud nikdy nepřistávala letadla v tak krátkých intervalech, jako v prvních dnech okupace. Nové, nedávno otevřené, moderní letiště. A komu dnes musí sloužit? Těžká letadla typu Antonov přivážejí další a další bojovou techniku. Odtud prý už první den odletěli jako zajatci do Moskvy Dubček, Černík, Smrkovský, Kriegl. Přehlídkovou jednotku netvořili chlapci v bílých rukavicích, ale po zuby ozbrojení samopalníci.